Čus, Čurinka, a dneska už Čurinku jsou do bloku Smaky. Čusík. Dneska tady máme další kar obíčko po hodně dlouhý době, protože teďko nedávno jsme natáčet, tak to se nedá ani počítat za kar obíčko, to byla prostě jenom jízda do záchoda. A tady máme dneska teda kar obíčko, kde teda máme čtyři možnosti, kam můžeme jet. Máme tady easy cestu, medium cestu, hard cestu a very hard cestu. Já úplně vidím, že mi vypadne možná na to medium. Takže to bude docela zajímavý. Já bych řekla spíš easy teda jako. Myslíš už jako rovnou na easy? No jako nebylo to zrovna jako až tak easy. Dobře, pojďme se snad vrhnout do toho easy. Schválně, Makina teda jela už do easy nebo si spadla už? Ne, jsem tam. Dobře, já jsem teda už taky na easy, takže jedu. Dobře, já doufám, že jsou nějaký i checkpointy, protože jestli ne, tak jsme pěkně v řídí. Ne, nejsou právě. Kurňa, týpek za mnou teďku spadl. Dobře, no, hele, bude to docela zajímavý. Doufám, že se vám bude videjko líbit, hoďte lidi like, jako vždycky, klasika. A prostě, jestli chcete další kar obíčko, tak to stačí jenom napsat do komentářů. No a nemusím se do toho vrhnout, já už teď teda jsem v nějakým tom labirintu mezi těma spajkama a nemůžu se tomu moc vyhnout teda bez legrace. Tady jdeš i po schodech. Jako fakt? Jo. Ježišmarja. Máš to? Dobrý, tak dál. Tady je teďko něco z ledu, koukám. Jo. Nějaká cesta z ledu, dobrý, tudy. Teď tady mám teda ty schody tvoje, o kterých jsi mluvila. Takhle po schodech. A ty schody nejsou zase tak hrozný. Protože je to nejále pohoda. Logicky, jak auto tím může jako do toho, do schodu. No jako jo, no. Žma, co tu tady je? To máš jako se trefit tam do toho, nebo jak to mám jako chápat? Mám to? Nemám to, já jsem do toho finále tam nedojel, ale budem to brát jako, že jsem to dal, jo? Jo, budem to tak brát, protože ty jsi tam nedojel. Já jsem spadl tam na tom, protože to auto se převrhlo a prostě skutálilo se a za to já už nemůžu. Jo. Takže pojďme se mrknout teda na medium. Já si dám tady tentokrát sedan. Myslím, že si můžeš jakoby na začátek vybrat mezi třema autama. Je tam pickup, sedan a jeep nějaký, jo. Já jsem si dal teď ten sedan. Tak SUVčko to je. Jo, SUVčko, pardon, místo jeepu jsem dal, no, myslel jsem si, že tam je jeep. No, dobrá, medium vypadá, že by mohl být celkem jednoduchý, ale je docela dobrý, že hlavně mezi těma autama jinýma, ty můžeš projíždět. Prostě. Že do sebe nenarážíte, víš, jak by to bylo otravný. To je dobrý, ale i tak jako nevím, no. Ale se líbí, jak teďko tady všichni jedeme pomalu za sebou. Tak jeď, Maky, schválně, jestli se ti to podaří, já doufám, že jo. Ne, já už jsem málo spadl, dobrý, tak tudy, takhle, tak, hezky to otoč, tak. A dostanu se na druhou stranu. Tak, jsem tady, ježišma. A tady, vážně, tady máš dokonce ještě takovýhle ten. Ne, dělej, pojď zpátky. Dobře, tak. Já nemůžu ani vyskočit, to je svinárna. Maky, co mám dělat teď? Nevím. Dobrý, dobrý. Já jsem vyjel jsem zase zpátky. Už jsem se fakt, ne, ty kráso. Já teď z tohohle budu mít porod, ne, tudy, pojď na druhou stranu, jsem tam, dobrý. Ty jsi až takhle daleko, jak ses tam takhle daleko dostala rychle? Hele, nevím, taky mě to celkem překvapuje, protože co si budem dohaj, nikdy mi tohle nešlo. To je nějaká neviditelná cesta, nebo jak to mám jako chápat, jako jo, já si pod tím máš koukat na to, co je pod tebou, viď? Jo. Dobře, takhle hezky, vytoč to, tudy a máme to, skvělý. Tak, hele, tak jeďte dál, koukám, že týpek před náma, ten tam to tam nějak úplně zahučel, takže teďko už jenom Maky je přede mnou, tak, počkám, jo, nebudu ti tam nějak hrotit, Maky se totiž musí vytočit tady. No jenže já jsem se sekla jako ten týpek. Jo, jako já předtím taky, já jsem to měl to samý taky, no. Tak, teď jako dozadu. Nejde to? Kurňa. No. Kousek chybilo. Já se dostanu odsaď. Dostaň se. Rozjeď to pořádně dozadu teďko, schválně třeba vyjede to auto. Ne. Dobrý, ne. Ale vzadu ti to zase tam, zase kousek. Dobrý, máš to? Stůj. Tak, a teďko to musíš vytočit nějak. Musíš furt jezdit dopředu, dozadu jako dement. Tak asi většinou já hrozně připadám, když já parkuju. Ne, já to zase zapadla. Tak asi já fakt připadám, když já parkuju s autem občas a máte zaparkovat prostě někam. A já opět, žižmarja, tady furt popojíždím jak idiot. No, tak takhle já si připadám. Takže jsem rád, že aspoň já se takhle... Ne, ježišmarja, ty jsi má teďku spadla. Strašně malý místo na velký auto. No jasně, no, jako je to tak, no, bohužel. Čekou sek, no. No už, já bych to vždycky řekl, že kdyby si už dala plnou doleva, tak bys to teoreticky měla vytočit. No, no, já ti těším, ještě doleva. Nejde to. Teď jsem vzal sek na to.
Ježíš už zase! Zase! Ježíši Kriste! To je hovadina! Oh, bože můj, já se na to vykašlu. Počkej, tak já to zkusím tentokrát já, jo? Zkusí to. Ne! Ne! Já jsem se zase tam! No tak, jeď! Počkej, Maky, mě spadlo kolo. Dobrý. Tak. Kurňa, to je blbost tohle to fakt říká, jak říkáš, to je to úplná totální hovadina. Hele, já už jsem vytočený. Takže teoreticky bych měl mít možnost. Hodin do háje! Já nevím, mám to! To jsou ty moje praxe zřízení v realitě. Ne, to je kravina, já vím. Já teda pojedu teda dál, abych teda tady si nějak teda jako vytočil, aby jsme tady zase potom nebyli ve dvou a... Hele, dobrý, já jsem na konci, mám to! To je hovadina. Dobrý, tak já jdu dál, máme tady samozřejmě zase další ten looping, který tam byl předtím. Ne! Ne! Já jsem spadl, já jsem se do toho netrefil. No tak, nevadí. No, ale... teďka jsem se zase ještě víc. Tak dej back to... Ne, spavem. Ne, já tam dojedu. Ty to chceš prostě dodělat, viď? Jo, nejde to. Tak na to kašli. Už je Maky naštvaná, nedivím se. No nic, dáme teda spavnout vehicle zase, já si tenkrát vezmu... Ale i ten sedan si vezmu znova, proč ne? Mám tenkrát zelený, jo, dobře. Tak jo, tohoto už je hard. Teď tohoto už by mělo být extrémně těžké, takže jsem mega zvědavej, co tady tentokrát jako bude. Ježišmarja, pozor, máme tady teda... Ježišmarja, tam už se někdo seknul přímo ve prostřed. Máme teda tentokrát zase takovouhle jakoby jízdu po nějakých těch věcech. A dobrý, to jsem dal úplně na pohodu. Ty seš kde, Maky? Jaký máš vůbec barvu auta? Teďka oranžovou a začínám zase teda medium. Ty jsi znova na medium? No jasný, tak víc jsem ho nedodělala. Tak já už bych se na to vykašlal, běž má na hard. Ne. Ty to chceš prostě dodělat. Jo. Ty nechceš, abych byl já ten jediný, kdo to dodělal, viď? Ne, tak ty si nedodělal easy. Ale pšt, ani medium, tam se taky spadlu. Úplně až na konci, já prostě na ten konec jako neberu, prostě ježišmarja, no. No nic, já jdu na ten hard, jdu prostě pokračovat dál. Whoop. Dobrý, jsem tady dál. A tady máme další schodiště. Dobrá, tak není problém, teda doufám, no. Ne, ne, ne! Řeknu, že není problém a instantně spadnu. Tak prej Maky rypnou, tak doufám, že alespoň tobě tam to půjde lépe než mě. A já jdu momentálně teda znova na hard, úplně od začátku, já se na to vykašlu. Jak ti to zatím jde, povídej. No, super, já jsem spadl zase znova. Části, kde jsem se předtím zasekla. Jo? A jde to? Nebo nejde? Teďka jsem vyjela ty vogos, jak ty. Jo, no, já jdu znova teda teďko na hard, už po třetí, protože no, prostě... No, mě se tam zase kliklo, tak to já ne, už nevědu. No, kašli na to. Ne. Ne, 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 ne. Moje auto se seklo. Kurňa. Ten hard už je opravdu fakt jakože hard. Bez legrace, jo? Takže si dávej pozor. Beru si to SUVčko. SUVčko jsem ještě... Nech mi to auto, bože. SUVčko je opravdu jako těžký. Nebo těžký, jako opravdu až moc jako velký. Takže s tím fakt jako jezdit nebudu. Tak, počkej, tady mám to bylo to moje zaseklý auto, nebo jako, jak to bylo? Ne, no tak, no tak. Ty máš jaký teďko barvu? Černou. Černou, dobře. A... Já jsem u těch schodů. Ty už jsi takhle daleko, jo, hustý. No super, moje auto se zaseklo, dobrý, už konečně, pojď ještě jednou, tak, ještě tak, hezky na stranu. Ne, no tak, musí se to moje auto vždycky zaseknout, tady na tom a musím to, předtím se to dal úplně na poprvé, proč to teď nefunguje? Dobrý, jsem za schodama. Mám červený auto, Maky, konečně jsem dal, už jsem na tom mostě dřevěným. Super. Tak, dobrý, hele, já jdu teda teďko k těm schodům konečně, předtím jo, teda vidím, nevím. Vidím. Ty schody pro mě byly předtím úplně totálně jako nepříjemný, že jsem tam jako zase se zastavil a potom jsem vykolejil, jo, nebo vykolejil, vyjel. Tak prosím, a to tentokrát dám, jo, dobrý, první mám, to je to druhý, šup, takhle, tak a jeď, ne, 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 no tak, jedu ti říkám, dobrý, mám to, ižma, a co je tohle, to ten labirint tady. Zase, přesně ty labirinty nesnáším, tyjo, to je šílený. Tady teďka pak máš jako silnici, že zase je to ve vzduchu, že to jako je neviditelný. Ale teda jsou tam dost dobrý zákruty. To fakt? Jo, ale mám to, čekám. Máš to? Dobře, mám tak chviličku počkej na mě, ale už tady tam skoro jsem.
labirint podělanej, já to nesnáším. No tak, dobrý mám to. Tak jo, ok, takže teda po cestě, ano, říkáš teda, že tady jsou velký zákruty, ale nej, no to není zas tak hrozný, ale no i když tady teda ten zákrut, to už je dost. Druhý zákrut, ano, dobrý, vytoč to hlavně, tak a teď to vytoč tady a mám to, dobrý, jdu za tebou, kam točko? Ježi, se vážně musíš trefit, to si až srandu, ne? Ne, já taky, ne. No tak to je kravina. Dobrý, tak jdeme srandu. Na very hard. Asi jako jo, no, jdeme na very hard, dáme si pick-up. Máme hezkou barvu. Tvoje auto se trošku buglo, ne? Ono nemá... Nemá kolo? Kolo. Jak je možné, že ti upadlo kolo, Maki? Jak to jako vysvětlíš? OK, very hard, pojďme na to, takže již má slide, ještě... Že to máš zastavit? Prosím. Maki, ten very hard bude ještě jako horší než to, co bylo jako předtím. No dobrý, pojďme to teda vyzkoušet znova. Já si tady takhle teda jako hezky zastavím. Tak a jedem, hop, hop, zastav se. No jo, ale já jsem na straně. Ho, oh, to auto se mi otočilo samo. No jo, teď se ale já musím, jo. Nedoletilo. Já jsem řetino, tečko. To je úžasný. Dobrý, no tak já si tentokrát zkusím teda spavnout ten to SUVčko, jo. Tak schválně, jestli to půjde s SUVčkem, třeba to bude jednodušší. Já jsem, jo, hele, převrátilo se. Byla jsem na kapotě, ale převrátilo se. Právě, ale... to je fajn, že se to převrátí aspoň, no. Whee! Bum, jsem tady. Ne! Kurňa! Já si nejsem jistý, jestli to SUVčko je jako nějaký jako takový jako těžší, nebo já jako nevím, no. Ne! Ty jsi spadla? Nebo jsi uvízla? Uvízla, co? No vidíš mě, ne? Koukám, no, počkej, hele, jedu. No tak já taky uvíznu asi. Jedu. Ne! Doháje! Já už taky. Ne, vždyť tohleto, to very hard je extrémně těžký. Kdo se v tom tam má furt vyznatej v tomhletom, jako kam můžeš, kam nemůžeš. Tak jo, jedem. Uop. Dobrý, jsem tady, no převrátím se nebo ne? Já v to doufám. Dobrý, jsem převrácený. Ty jsi spadla, viď? Jo. No, mně se zase seklo aut. Já... Moje kola se zase sekly, že jsem zase venku. Já se na to fakt už asi vykašlu, toto není možný. Maki, kašlem asi na to, protože tohoto už nemá moc smysl. Já doufám, že se vám tím videíko líbilo. Pokud ti hoďte like, mě víc vtipný přijde, jak vždycky mojte nějaký to auto přiletí a pak se vždycky otočí, to je šílený. Doufám, že se vám videíko líbilo, jak jsem říkal, a uvidíme se ještě někdy příště u nějakého dalšího videjka. Zatím, čus. Čus.